Takže čo lidi, já jsem Marko, já vás vítám u mého dalšího videa a dneska bude po dlouhý době stírání los od kamaráda a jelikož jsem mu dosáhl nějakých těch pár odběratelů, tak jsem řekl, že bych mohl udělat speciál, tak jsem mu řekl, ať mi udělá nějaký prostě, a on mi udělal 20, doufám, že jich je 20 porasat vžiť, co jině to bylo. Jo, celkem je vydáno 3 miliony losů, 180 000,5 je výherních. Tak když to spočítám, tak 3x 7 je 21, takže 210, takže 2 miliony, no to bude na nějakých 3,5, takže těch je 20, děleno 4 je 5, takže nějakých 6 losů, 5, 6, 7 losů by mohlo být výherní. Nic, já už to budu vokecávat, vezmu si třeba tenhle a dostírat. Musím tady teda mít 3 stejné částky a pokud najdu jakoby symbol portasete, tak vyhrávám 150 000, 20, že by byla hnedka z prvního, 20, 500 a po 20, jo, je tam 20. Tak vezmeme tenhle, 20. Tady 500, kilo, pade, jo, já vlastně mám 500, pade a pojď, pade, ne, 100. Jsem se budu zadávat výherní, já jsem nevýherný. 50, 100, 100, 50, 500 a 2000. Jo, prckat, jo. Tak nejde stírat, jak je malinký. A ten papír je měkký. 20, 100, 200, 20, 100 a 2000. Jsem myslel. Ne, to je 1000. Jaké to je to? Tak. Dvacka. 1000. Pade, 1000, pade a 20. Jak by jinak, že jo? Teď mám třeba tenhle. Nevím, nějak se mi to nelíbí. Z 5 máme jenom jeden výherný. Co jsem odběhnul, takže tady máme dvě stovky, stovka, pětistovka, stovka, dvě stovky a 50. No, tak nevím, tyjo. 100 a prase, hele, tak to mě... Nenap, takže máme stovku, nice. Dvacka, dvacka, 50. Tohle jde na výherní. Měl bych pohon. 20, 50. Musím to stírat fakt takhle, tyjo. Pade. Pade, 20 a 20. No, tak teď to zase máme
Vlastně z 8 losů 3 výherní. Tak teď to zase stouplo, že to je... Stovka, dvě stovky, pade, pade. 10 000 a 20. Se nám toho ani moc neschoduje teda. 100 000 5 000 1 000 Jak to tam takhle veliký částky, no tak 20, tak tam většinou nic nebývá. 1000, no, tam bude tyhle, nevím, těch 100, že vlastně. 5 litrík. 5 litrík, no. Pade, pade. 520, 20. Nej, tak já jsem momentálně třeba tady ten od spodu. 2000, 200, 20, 200, 20 a 2000. Samozřejmě, krásně mi to udělal všechno dvojky. Dáme tenhle. Jsou 2000, 20, pade, 150 000, pade, 5 000, všechno jiný. Ne, tak 50 je stejná. Dvacet, 1200, 200, 20, 20. Jo, 20, hele. Dvacka, to vypadá. 1150 a 20, nice. No, nevím, no, tak. Ty dvacky jste vrátili, ale je to takový... 100, pade, 20, pade, 50, hele. Výherních je 6, no tak to. Možná žádný výherní, ale tak ještě její jeden by mohl, ne? 1000, 2000, 2500. Asi nějaký prcek malej, 50, 100, 20, 100, pade, 20. Poslední. To je 50, 20, 100, 1000, 20 a 200. Ok, takže si jdu umejt rtuce a pak to nějak spočítám. Takže máme vlastně výherních. Raz, dva, tři, čtyři. 5, 6, jo, takže 6 tady výherních, takže tady 20, to je 40, 60, 80, 180 a 230. 230 a 20 krát 20 je 400,
že se mi vrátila víc než půlka. Což je docela dobrý. Jo, já doufám, že se to video líbilo, pokud házejte like, já chtěl bych tuhle sérii teďka obnovit, takže se mějte krásně a čau.